Dobrý večer, já vás tady všechny vítám na poslední přednášce letošního cyklu přednášky z moderní fyziky, který byl teda věnován fyzice a sci-fi. Dnešní začátek je netradiční, protože to uvádím já. Profesor Podolský je zdravotně indisponován a požádal mě, abych to teda uvedl. Ale to není podstatné. Náš dnešní řečník je Petr Koutský, významný český vědecký žurnalista a popularizátor vědy. Má, asi ho nemusím vlastně představovat, má na kontě velké množství popularizačních článků v různých periodikách, je autorem a spoluautorem několika krásných knih. Teď už jako několik let vlastně působí v deníku N, kde se vlastně pouští i do takových jako širších článků. Já jsem třeba s velkým zalíbením četl vaše poslední články prostě o historii izraelsko-palestinského konfliktu a o historii Ukrajiny a další. Taky bych vlastně připomněl dobu covidovou, kterou se nám vesměs všem podařilo vytěsnit, ale úspěšně, ale v té době Petr Koutský vlastně každý týden publikoval takový jako souhrn prostě situace a vyhlídky, což bylo jako v té době jeden z nejhlubších a nejkonsenzuálnějších hlasů a myslím, že to teda taky přispělo k tomu, že jste pak byl oceněn, že jo, novinářskou, prestižní novinářskou cenou Ferdinanda Peroutky. Dnešní teda téma je jiné, je to blíže asi původnímu zaměření Petra Koutského, kterým je kybernetika, teda vlastně IT. A téma dnešní přednášky, jak všichni vidíte, je AI, neboli jak někteří z nás říkáme AI. A o tom teda bude asi ta přednáška, tak se všichni těšíme. Děkuju za představení a uvedení. Po takovémhle úvodu člověk v podstatě nemůže nic jiného než zklamat. Je to příliš. Já se nemohu ubránit v této budově vzpomínce na svého středoškolského profesora matematiky. V roce 1979 jsem maturoval, bylo mi 18 let a zvažoval jsem, kam se vrtnout dál. A zašel jsem se ho zeptat, jestli třeba ta matematicko-fyzikální fakulta, to znělo naprosto skvěle, by nemohla být místem, kam bych se mohl přihlásit. On se na mě podíval a řekl větu, kterou si pamatuju dodnes, po těch mnoha letech. Ty nikdy neuvidíš matfiz zevnitř. 45 let a jsem tady. Děkuji za pozvání, dobrý den. Pan profesor Vošický je bohužel v domově důchodců a už by mi připadalo hloupé se mu zajít tím pochlubit, že se to nesplnilo a on si určitě nepamatuje, co mi tehdy řekl. Já si to pamatuju, takhle to chodí. Buďme na studenty opatrní, co jim říkáme, někdy si to zapamatují. Prosím vás, kdo všechno tady není spjat s fakultou, kdo je tak jako zvenčí? Dobře, takže tak půl na půl. Dobrá, já jsem předpokládal, že nějak tak to bude. To samozřejmě značně komplikuje situaci, protože zvolit úroveň povídání o čemkoliv, nejenom o umělé inteligenci, o čemkoliv, aby vyhovovala širokému rozpětí patrně zájmů a předběžných znalostí, je taky úkol předem odsouzený k nezdaru. Na druhou stranu, my novináři jsme zvyklí na to, že v zásadě se nám nepovede vůbec nic a druhý den se jde zase dál, tak bude to snad v pořádku. Já jsem povídání o umělé inteligenci, ke kterému jsem sem byl pozván, rozdělil do několika částí. Napřed bych velice stručně shrnul a těm, kteří to znají, těm navrhuju, aby mě doplňovali a polemizovali. Trochu úvodem vysvětlit, co je pod kapotou toho stroje, o kterém si tady povídáme. Protože někdy to vypadá, že je to vysloveně mystická záležitost a někdy překvapivě zjišťuju, že i lidé, kteří se pohybují v technických disciplínách, tak mají ne úplně přesné představy o tom, jak velké jazykové modely, což je ta část umělé inteligence, která teď je aktuální, fungují.
Potom bych rád pověděl něco o předpokládaných společenských důsledcích. Pak tam mám jeden takový blok nazvaný strašidla. To je přehled obav, které umělá inteligence přináší a jakým způsobem ty obavy rezonují ve veřejném prostoru. To už hodně souvisí s tou mou prací novináře. A nakonec bych ještě řekl, jak my novináři používáme v tuhle chvíli umělou inteligenci, k čemu nám je, k čemu není, jak se prakticky osvědčila, co si od ní slibujeme do budoucna. Čili tohle je plán pro následující půl druhou hodinu a varování pro vás, pokud jste přišli s jiným očekáváním, tak lze stále ještě utéci. Tak připomeňme si maličko, jak ta věc funguje. Všichni určitě máte zkušenost s velkými jazykovými modely typu ChatGPT, ale ukažme si některé výrazné rysy práce s tou věcí pro připomenutí. Takhle jsem se zeptal ChatGPT 4.0, ať mi navrhne, o čem se dá povídat na přednášce o umělé inteligenci. Úslužný stroj spolehlivě odpověděl a navrhl tři možnosti. Na tom není nic zásadního. Zásadní je to, že když to chcete používat pro nějaký profesionální účel, třeba jít přednášet chytrým lidem nebo o tom psát do novin, tak tomu nesmíte věřit samozřejmě. Musíte si každou z těch věcí, kterou stroj předloží, ověřit normálním ručním vyhledáváním pomocí Google. A tady zrovna v tomhle případě se ukázalo, že všechny tři náměty, které mi navrhl, jsou v pořádku. Že tam není žádný blábol, že to není nesmysl, že všechno je to v podstatě pravda a rozumně formulovaná. To zdaleka není pravidlem. Velice často, a dostaneme se k tomu, proč se stává, že si tyhle stroje vymýšlejí a dávají odpovědi poněkud nesmyslné. O čemž nás přesvědčí další ukázka? Kdo jsou, abychom nebyli pragocentričtí, kdo jsou slavní rodáci z Brna? Zeptám se stroje, kdo jsou slavní rodáci z Brna. On mi zdvořile, promptně a rychle odpoví. Líbí se vám ta odpověď? Je tam něco špatně snad? Co byste řekli, že je tam špatně? Je tu někdo z Brna? Původem? Ne. Gödel je dobře. Kurt Gödel je dobře. Špatně je Mendel, který v Brně, mají to být rodáci. Mendel samozřejmě v Brně žil, pracoval, je spjat s Brnem, ale nenarodil se tam. Pochází z slezského městečka Hinčice, součást Nového Jičína dneska. Leoš Janáček se narodil v Hukvaldech, taky ve Slezsku. A Viktor Kaplan, což asi, já to taky nevěděl, musel jsem si to najít, je rodák z nějaké zapadlé vesnice v Alpách. Ale všichni v Brně působili, všichni to jsou lidé s Brnem spojení, takže tam se dá vytušit, jakým způsobem si ten GPT 4.0 vyfantazíroval tu odpověď. Nerozumí tak docela slovu rodák, vidí, že se ho ptám na nějaké slavné osobnosti a Brno a dá dohromady takovouhle odpověď. Já mu vytknu, že to není v pořádku. Tak, a co se stane? Omluví se, opraví správně Mendela, to je v pořádku. Poté opraví Macha, který že se narodil v Chrlicích, což je něco v Brně, něco jako tady Horní Počernice nebo tak, ale Brno to v každém případě je. A krásně opraví toho Gödela, vidíte, narodil se v Brünn. To není Brno, to je Brünn. Není s tou věcí rozumná řeč. Rozhodně s ní není rozumná řeč, když jde o to zjistit nějaká fakta. Zajímavé je, ještě poslední
Jedna, poslední jedna ukázka, taky brněnská, já nevím, co mě to popadlo, všechny ty, nějaká inspirace. Tak, tahle báseň samozřejmě je dobře známá a jejím autorem je, jak víme, Vítězslav Nezval. Nicméně stroj odpověděl, že autorem je Jiří Horten, že báseň se jmenuje Elegie. Jmenuje se Na břehu řeky Svratky. A že mi nemůže prozradit její další sloku, protože by porušil copyright. To je fantastická odpověď. Jo. Jako představte si toho žáka zkoušeného před tabulí, jak neví. A teďka hledá nějaký způsob, jak se z toho vykroutit. Jo, co víte o Bukurešti? Bukurešti se říká Paříž Balkánu. Paříž je hlavní město Francie, leží na řece Séně. A tak dále, a tak dále. Nějakým tímhle způsobem ta věc pracuje. Ta další sloka, kterou tam zkusil popsat, je taky úplně špatně. Ta Nezvalová je tam vedle. Tohle všechno jsou ukázky, jak se nemá s chatem GPT a podobnými nástroji pracovat. K tomuhle tomu nejsou. Většina lidí ale používá právě k tomu. Používá, ono to k tomu svádí. Máte počítač, se kterým vedete dialog, tak předpokládáte, že je vševědoucí. Podobně jako je vševědoucí v jistém slova smyslu třeba vyhledávač Google. A že vám tedy odpoví rozumně na každou otázku, přinejmenším na kterou se dá odpověď najít na internetu. To se zdá být takové logické a očekávatelné. Není to pravda. Proč to není pravda? Ještě poslední ukázku vám nechám přečíst. Tady naopak to fungovalo dobře. A to není jednoduchá otázka. To je z nějakého testu schopnosti porozumění psanému textu na úrovni vyšších ročníků střední školy. Čili maturant, řekněme, by měl umět tuhle otázku vyřešit. Je tady nějaké povídání a je tady která analogie nejlépe odpovídá tomu příběhu. Nemusíte si s tím takhle na večer lámat hlavu, ale ta odpověď je správná. Ten stroj zcela správně. A úlohy tohoto typu řeší vesměs velice dobře, velice spolehlivě. Tak co to je? Jo? Neumí najít, kde se narodil Janáček, přestože s internetem a Googlem to zodpoví úplně každý, tuhle otázku. A přitom umí vyřešit takovouhle relativně složitou logickou úvahu. No. Zajímavá věc. Fungování velkých jazykových modelů se dá představit různými způsoby. Mně se osvědčilo přirovnání ke kalkulačce. Představte si normální kalkulačku, na kalkulačce máte tlačítko, dejme tomu pro odmocninu. Zmáčknu dvojku, zmáčknu tlačítko pro odmocninu, vypadne mi 1,4142, nevím kolik dál, nějak takhle. A teďka mám jinou kalkulačku a na té je tlačítko narepsané další slovo. Vložím do ní na místo toho čísla, se kterým jsem počítal, kus textu. Větu, odstavec, několik stránek z knihy, cokoliv. To tam vložím jako vstup. Zmáčknu tlačítko další slovo a vypadne mi jako výsledek výpočtu nejpravděpodobnější další slovo, kterým by ten vložený text pokračoval. Jo? Vstup do výpočtu je kus textu, výstupem je další slovo. Pak zmáčknu to tlačítko znova opakovaně. Přidá se to vygenerované slovo k tomu dosavatnímu vstupu a vygeneruje se zase další slovo. A tak dále, a tak dále, a tak dále. A tohle je to jediné, co velké jazykové modely dovedou a dělají. Nic jiného nejsou. Jsou tlačítkem další slovo. Generování nejpravděpodobnějšího dalšího slova. Jakým způsobem je vnitřek toho tlačítka udělaný, to je samozřejmě trošku složitější příběh, ale on ani ten výpočet odmocněný v kalkulačce není jako úplně triviální, taky to
taky to obnáší nějaké programování, nějaký mikrokód, kterým se to musí realizovat. Tady je to zase programování a mikrokód, jenom jeho trochu víc, než je potřeba na výpočet odmocniny, ale princip je úplně stejný. Čili není to magie, není to myslící pětiživík zavřený ve stroji, přestože se svými antropomorfními představami si ho tam velice často dosazujeme v myšlenkách. Je to fakt jenom takovýhle algoritmus, nic jiného. A když se na to podíváme ve světle této informace, tak rázem ty výsledky vypadají trochu jinak. Jo, na základě generování nejpravděpodobnějšího dalšího slova, že to poskytne třeba na tohleto odpověď, anebo konec konců, že to vyjmenuje 6 kvazirodáků z Brna, z nichž 3 jsou dobře, to vůbec není špatný. To je zajímavý výsledek. Jak to funguje? Jak je možné, že to umí? Teď se omlouvám všem, kdo to znají. Respektive znají to všichni, jestli jo, tak já to přeskočím. Jak je to udělané vevnitř? Jak funguje základní princip strojového učení? Dám vám hlasovat. Přeskočit, nepřeskočit. Kdo je pro přeskočit? 1, 2, 3. Kdo je pro nepřeskočit? Tak to budete muset vydržet, vy, co jste byli proti. Ale aspoň uvidíte, jak to vysvětlujou novináři svým čtenářům, což může samo o sobě být docela poučná záležitost. Představte si, že máte krabičku, černou skříňku, se 4 otočnými knoflíky, regulátory, které se dají natáčet do různých poloh. Chceme té krabičce ukazovat obrázky nejrůznějších věcí, psů, koček, panoráma, Hradčan a tak různě podobně. A chceme, aby ta krabička poznala, když vidí obrázek psa, že to je pes a napsala na výstupu pes. Nic jiného umět nemusí. Má umět napsat na výstupu pes, když to je pes, a nenapsat na výstupu pes, když to pes není. Nic víc od ní nechceme. Věříme tomu, že to je správná krabička, která to s nějakým nastavením knoflíků může umět. Nevíme ale, jak funguje, a nevíme, jaké nastavení knoflíků je to správné. Postupujeme tudíž zkusmo. Ukážeme obrázek psa a podíváme se, jestli krabička řekla pes. Velmi pravděpodobně nikoli, to by byla velká náhoda. Tak pootočíme jedním z knoflíků a zkusíme, jestli se něco zlepšilo. Velmi pravděpodobně nikoli. Pootočíme knoflíkem dál. Až vypotřebujeme všechna nastavení jednoho knoflíku, zkusíme druhý. Pokud je to správná krabička, tak jednou dorazíme do té polohy knoflíků, které na ten jeden konkrétní obrázek psa odpovědí pes. Zamneme si ruce a vytáhneme jiný obrázek psa. Se psy je ten problém, že vypadají různě. Takže pokud krabička dobře reagovala na obrázek německého ovčáka v plném výcviku, tak na obrázek čivavy na procházce bude patrně reagovat odlišně. Takže budeme muset znova kroutit knoflíky. Pak bude dobré ověřit si, jestli pořád ještě poznává toho německého ovčáka. Občas podstrčíme obrázek kočičky Hradčan, prezidenta Petra Pavla nebo něčeho takového, abychom si ověřili, že mylně to neklasifikuje jako psi. Když budeme dostatečně trpěliví, dostaneme nakonec, a je to správná krabička, ale s tímhle předpokladem jsme do toho šli, dostaneme nakonec krabičku, která správně rozpoznává obrázky psů. Kdybychom chtěli rafinovanější krabičku, tak můžeme požadovat, aby opravdu klasifikovala nejenom obrázky psů, ale poznala celkem přesněji, co na tom obrázku je. No a tímhle tím způsobem funguje strojové učení. Za předpokladu, že to jsou obrázky, z texty je to trošku komplikovanější. Jenom je to trochu větší. Pro model GPT-3, ten už OpenAI nepoužívá, ten je zastaralý, ale byl to poslední, u kterého se ještě obtěžovali publikovat, jaké jsou číselné parametry toho strojového učení. U těch vyšších modelů 3,5 a 4, přestože má ta firma v názvu slovo Open, tak nám tohle už nezdělila. Odhaduje se, že to bude někde o desítkový řád výše. Ale pro GPT-3 analogie počtu obrázků psů
bylo asi 500 miliard a knoflíků k otáčení neboli nastavitelných vah na uranové sítě, tam je 175 miliard. A potom to nějak funguje. Teďka zbývá vyřešit ten drobný problém, že s obrázky je to jednodušší než se slovy, s texty. Všechny obrázky psů jsou si konec konců v nějakém slova smyslu podobny. Bylo by dost těžké definovat, jaký ten smysl je té podobnosti, v čem jsou si podobné. Ale můžete se o tom snadno přesvědčit, stačí si vzít k ruce pětileté dítě a ty obrázky mu ukazovat. A dítě bude říkat bezchybně, pejsek, pejsek, ne, to není pejsek. Jo, možná jako ta čivava ho zmate, to připouštím, ale většinou to pozná dobře. Čili když existuje klasifikátor v podobě toho zraku a mozku dítěte, který funguje na ty obrázky spolehlivě, tak je jisté, že nějaký druh podobnosti rozpoznatelný tam je. Možná, že k tomu, aby se aktivoval, potřebujeme kus lidské kultury, ve které je to dítě vzděláno, ale to nemění nic na skutečnosti, že tam nějaká podobnost je. Se slovy je to horší. Slova normálně kódujeme, texty normálně kódujeme nějakým zobrazením do počítačového kódu a to zobrazení potom nemá vůbec nic společného s významem těch slov, což je špatně, protože když chceme nakonec se dostat k tomu, že nám to vytváří nejpravděpodobnější slova, tak potřebujeme nějak zakódovat význam. A to je ten nejdůležitější for vlastně, který se uskutečnil, když velké jazykové modely dnešního typu vznikaly. Jakým způsobem ta slova kódovat? Ještě jedno upřesnění. Mluvím o slovech, většinou se při popularizaci umělé inteligence mluví o slovech. Reálně to ale nejsou slova, ale tokeny takzvané, což jsou části slov. Velmi často to jsou ta slova rozsekaná na to, čemu se říká slovní základ, předpona a přípona. Někdy to může být nějak trochu jinak, je to rozdílné trochu v angličtině a v češtině. Interpunkční znaménka jako čárka, tečka, mezera jsou taky tokeny, ale když si budeme představovat, že to jsou slova, tak celkem nic velkého neskazíme. Teďka potřebujeme nějak udělat, aby ta slova byla kódovaná způsobem, který zachovává jejich význam. Takové kódování existuje a spočívá v tom, že ke každému ze slov nebo ke každému z tokenů přiřadíme jeden prvek vektorového prostoru a vysoké dimenzi. Kdybychom zůstali u dimenzí 3, na což tak stačí lidská představivost, tak vezmeme tuhle tu pěknou velkou místnost a začneme do ní rozmisťovat slova tak, aby v různých jejich částech byla slova, která nějakým způsobem jsou spolu významově nebo v širším slova smyslu semanticky příbuzná. Když je rozmístíme správně, tak dosáhneme toho, že se s nimi dá dělat takováhle jednoduchá matematika. Král minus muž plus žena, jo, a vyjde nám královna. Odečtu od krále atribut ženy, přičtu atribut muže a dostanu slovo královna. Bratislava minus Slovensko plus Polsko rovná se Varšava. Odečetl jsem nějak od té země odečetl jsem od hlavního města atribut té země a přičetl jsem atribut jiné země. Takovéhle forky skutečně se dají dělat. To, co tady ukazuju, to je výsledek algoritmu, který se jmenuje Word2Vec. A jeho hlavním autorem je náš krajan, významný počítačový vědec Tomáš Mikolov, který v době, kdy to vymyslel, tak pracoval v
já teďka nevím, jestli v Google nebo v Facebooku, on byl postupně v obou dvou těch firmách a nevím, do kterého období jeho práce tohle spadá, v každém případě v jedné z nich, myslím, že to byl Google. A zajímavé na něm je, že teď je zpátky v Praze a místo toho, aby na Bahamách užíval toho balíku peněz z akcí obou těchto společností a pomáhá tady rozjet výzkum v oblasti umělé inteligence, což je velice chvályhodné samozřejmě. Tak, pokud jste se nad tím zamysleli, tak jste si asi povšimli, že v tom výkladu je jedna veliká logická slabina. Já jsem tady mluvil o tom, jak se ta slova rozmístí v prostoru a mluvil jsem o tom, že když jsou dobře rozmístěná, tak s nimi pak jde dělat ta významová matematika, aritmetika jednoduchá. Ale neřekl jsem, jak se toho dosáhne, aby byla na těch správných místech. A to je na tom ten hlavní for, to je na tom to nejtěžší. Co právě Mikolov se svými spolupracovníky vymysleli, protože žádným rozumným způsobem to nejde udělat. Oni proto zvolili způsob, který moc rozumně nevypadá na první pohled. Zvolili algoritmus, který slova rozmisťuje podle blízkosti ve větách, podle kontextu. Vychází se z toho, že když se slova často vyskytují blízko sebe ve větách, v odstavcích, takže budou ležet někde v nějaké podobné části toho vektorového prostoru. Zdůrazňuji, že ten vektorový prostor, což je klíčové, je vysoce dimenzionální. Mluvíme tady o dimenzi 10, 15 tisíc typicky. A tím pádem je tam jaksi dost místa. Čím víc rozměrný prostor máte, tím víc v něm máte místa a víc možností, jak vyjadřovat složité souvislosti. Žádný člověk z hlavy by nedokázal, nemohl ta slova rozmístit do toho vektorového prostoru správně. Ten algoritmus, kterýmu se říká postupný pytel se slovy continuous back of words, to udělá. Není nikde, nevyplývá z žádné rozumné úvahy, že takhle fungovat bude. Je to vlastně velice překvapivý výsledek, ale funguje. To je podle mého názoru velice zajímavá věc. A jakmile máte vyřešenou tuhle překážku, tak to ostatní už jde docela dobře. Máte kódování slov, které zachovává význam, které zachovává významové souvislosti. A jakmile tohle to máte, tak máte vlastně už ty obrázky psů a můžete použít stejný trénovací postup jako u těch obrázků. Trénovat na základě téhle reprezentace slov neuronovou síť, umělou inteligenci, aby uměla rozpoznávat, co kam patří, aby uměla generovat to další slovo. A všechno ostatní je v zásadě otázka výkonu počítače a několika chytrých triků, které to dál vylepšují a zjemňují. Co je k tomu, co je pod kapotou, ještě potřeba říci, než s tímhle povídáním skončím. Abychom získali dobře nastavenou síť rozpoznávající nikoli obrázky psů, ale texty, potřebujeme obrovské množství trénovacích dat. Ve všech těch firmách, které dneska předkládají komerční velké jazykové modely, což je především OpenAI a Google, a postupně se k ním přidávají další, ale hlavně tyhle dvě, tak použili prostě všechno, na co dosáhli svýma nenechavýma rukama. Čili prosypali tou neuronovou sítí všechny volně dostupné texty z internetu, všechny copyrightované texty z internetu, které jsou přesto technicky dostupné, čili takové ty velké nelegální knihovny knížek a vědeckých článků, jako je Sci-Hub a LibGen a já nevím, co všechno, to všechno se k tomu použilo. Samozřejmě, dokud to děláte za zavřenými dveřmi laboratoře, tak si nemusíte s copyrightovými otázkami příliš lámat hlavu, protože vám stejně nikdo nevidí pod prsty. Jakmile ale ty dveře otevřete a pozvete veřejnost, což je to, co se stalo na podzim roku 2022, když OpenAI zpřístupnila na internetu ChatGPT, tak se vám pod ty prsty začnou koukat. Já mám pocit, že celé to odhalení těch velkých jazykových modelů bylo trochu chaotické,
neplánované. A hlavně, když to jednou udělali u OpenAI, tak ti ostatní se dostali pod tlak, aby rychle je následovali, jinak budou vypadat zaostale. A tím pádem to probíhalo trochu neuváženě. A dnes se například řeší jako problém otázka, kde se ta trénovací data vzala, jak je možné, že jste použili zrovna tohle a kolik mi za to zaplatíte, že jste použili mou knížku k natrénování svého jazykového modelu. No nic vám nezaplatíme, pane spisovateli, protože kdybychom zaplatili vám jednomu, tak musíme platit všem a na to fakt nemáme. Ani Google na to nemá. Takže tohle je trochu složitý. Další věci, které jsou potřeba vědět k tomu, k té technické stránce věci, je, že velice důležitou záležitostí je algoritmus, podle kterého se vylaďují. Já jsem mluvil lehkovážně o tom, jak otáčíme knoflíky na té krabičce, čili jak měníme váhy v neuronové síti. Jak se ve skutečnosti váhy v neuronové síti mění? Jak efektivně se jde k tomu cíli, aby byla dobře vyladěná, to je naprosto rozhodující, protože když se to bude dělat opravdu jenom naslepo, tak jak jsem to naznačil s tím pejskem a kočičkou, tak by to při rozměrech použitých modelů trvalo hodně dlouho. Proto je důležité mít algoritmy, které tu cestu zjednoduší, zrychlí, najdou něco jako gradient obecné chybové funkce, aspoň trochu ho najdou, trochu ho vyhmátnou. Hledání globálních maxim a minim, jak všichni matematici vědí, je obecně neřešitelný problém, protože nikdy nevíte, jak moc je ta krajina zprohýbaná, jestli jste dorazili k horskému plesu, anebo opravdu už dolů k moři. Ale přesto neřešitelné problémy mývají přibližná řešení. A dobrým přibližným řešením tohoto problému je velmi obecný algoritmus zpětného šíření radientu chyby, se tomu česky říká backpropagation anglicky. Další důležitá věc je, že síť, jak se ukázalo po prvních pokusech, nemá být přísně deterministická. Tohle všechno je deterministický postup, co jsem popsal. Ukazuje se, že když se do toho vnese malý prvek náhody, tak, že jsou výsledky lepší. Že ty výsledné texty potom vypadají víc, jako kdyby je psal člověk. Dají se z toho vyvodit nejrůznější závěry na filozofické úrovni, jak moc jsme racionální a jak moc chaotické bytosti a já nevím, co všechno. To je fuk. Podstatné je, že si tam doplnili parametry, které mu říkají temperature, teplota, a zjistili, že když se nastaví na jakousi hodnotu 0,8, tak funguje. Já tu hodnotu 0,8 čtu tak, že s 80% pravděpodobností se zvolí deterministický výstup a s 20% pravděpodobností trochu náhodnější, ne úplně náhodný, ale trochu náhodnější. Tam se místo nejpravděpodobnějšího slova volí třeba druhé nebo třetí v pořadí těch pravděpodobných. No a potom je tam spousta, u těch komerčních aplikací současných, je spousta ručního dolaďování a ještě je tam taková maličkost, která se říká systémový prompt. Systémový prompt je, když s tou věcí konverzujete, tak to, co jí zadáváte jako dotaz, tomu se technicky říká prompt, to jistě víte. A systémový prompt je dlouhý řetězec pokynů, který se přilepí před každý z těch vašich, z vašeho pohledu neviditelně. A tam jsou takové pokyny pro dobré chování. Odpovídej zdvořile, zdůrazňuj, že jsi jenom jazykový model, který nemusí mít pravdu. Když ti uživatel vytkne, že se zmýlil, tak se omluv. Neřeš to, jestli se opravdu zmýlil nebo ne, stejně to neumíš poznat. Protože nemáš žádný relevantní model vnějšího světa, vůči kterému bys to hodnotil, a tak dále, a tak dále. Systémový prompt současného chatu GPT má asi 8000 znaků, takže tam se vejde těch pokynů poměrně dost. Tak, dobře, tolik k tomu nejzákladnějšímu pohledu pod kapotu pro ty, kteří toho
neznali a ti, kteří ho znají, tak doufám, že mi odpustí extrémní míru zjednodušování. Mohu doporučit potom nějakou literaturu, kde je to trochu méně zjednodušeně. Ale fakt je ten, že časy, kdy se otevřeně publikovalo všechno, co je pod tou kapotou, už skončily. Takže v mnoha ohledech jsme stejně odkázáni na zjednodušené popularizační výklady a na dohady. Ty časy, kdy se všechno otevřeně publikovalo, skončily nejpozději tím podzimem 2022 a spíš o něco málo dříve. Dneska už moc nevíme, co je v laboratoři Google, OpenAI, Mety a já nevím, koho dalšího na tom pracuje. Seznamu nejnověji. Seznam začal pracovat na vlastní umělé inteligenci. Tak já bych jenom stručně připomněl, že umělá inteligence samozřejmě je mnohem víc než jazykové modely, mnohem víc než ChatGPT, že je to velice vážený a solidní vědecký obor, který je dokonce starší než počítače jako takové. Za první počítač se v historii vědy obvykle považuje ENIAC, zprovozněný v roce 1945, nicméně už v roce 1943 Pitts a McCulloch publikovali první schematický model nervové buňky, neuronů. A velmi zjednodušený, že je to cosi, co má několik vstupů a jeden výstup a prahovou funkci, a když součet těch vstupů překročí práh té prahové funkce, tak se aktivuje výstup, což odpovídalo tehdejším lékařským a fyziologickým představám o tom, jak neurony fungují. Dneska se toho o nich ví daleko víc. A reálný model skutečného neuronu by byl mnohem složitější, ale v neuronových sítích se v zásadě používá pořád ten jejich, protože se osvědčil, protože funguje dobře, je snadno realizovatelný. Oni tehdy neměli číslicové počítače, takže modelovali jednoduché zapojení neuronů analogově. Dokonce neměli ani polovodičové součástky v roce 1943, tak to s nějakýma elektronkama museli dělat, tak jako byl celý ENIAC udělaný z elektronek, muselo to být velice vizuální, ale daleko lepší samozřejmě, když to máme všechno simulované digitálně v číslicovém počítači. Umělá inteligence jako taková získala svůj poněkud nešťastný název. Ne poněkud, to je hodně nešťastný název, to je blbý název. Hrozně matoucí. V 56. roce na konferenci v Dartmouth na univerzitě, kde se na celé léto sjeli, to není dobrý slovo, kde se na celé léto setkali mnozí budoucí nositelé Nobelových cen za různé obory, paradoxně zejména za ekonomii, a promýšleli tam, jak by mohly ty budoucí myslící stroje vypadat. Šťastně se zhodli, že ty stroje jsou na dosah ruky, že to je jenom taková maličkost technická to vyřešit. A z toho taky povstal ten název umělá inteligence. A velice smělé předpovědi, které tam tehdy dali dohromady a publikovali, co všechno se stane do 5 let, do 10 let, jak bude stroj mistrem světa v šachu, jak bude vymýšlet a dokazovat většinu nových matematických věd, nově objevených a já nevím, co všechno ještě. Velká část toho se nesplnila dosud, malá část se splnila mnohem později, než oni si představovali, ale jejich vysoké sebevědomí zůstalo v názvu jedního oboru umělá inteligence. Já si pořád myslím, že kdyby se tomu říkalo takový zvláštní druh aplikované matematické statistiky, tak že by to bylo za prvé poctivější a za druhé, že by nevznikaly ty strašlivé zmatky s veřejností, kteří potom chodí a ptají se, jestli to myslí a jestli to má osobnost a jestli to má mít občanská práva. Ale stalo se, to už jaksi nevrátíme zpátky. Potom z dalších podstatných milníků, co jmenovat, jako rozhodně podstatný bod byl ten, kdy se ukázalo, že už nikdy mistrem světa v šachu nebude člověk. A že poměrně brzo poté se totéž stalo s hrou Go, což se nečekalo.
vzhledem k její mnohem větší kombinatorické složitosti, než je to u šachové hry. Ale Moorův zákon taky jako si na tom odpracoval svoje, ta výkonnost počítačů roste hodně rychle a zlepšování algoritmů se tou dobou dařilo dělat taky velice dobře. Ze současných aplikací, které nemají nic společného s velkými jazykovými modely, mně osobně připadají velmi zajímavé trojrozměrné struktury proteinů, které pomocí algoritmu AlphaFold jsou dneska zmapované v podstatě pro všechny proteiny, které se vyskytují ve všech živých organismech, na které si jenom vzpomenete. Blbé je teda, že se u většiny z nich neví, jestli je to dobře zmapované a že se ukazuje, že většinou tam jsou nějaké odchylky. Ale i tak je to pro ty biochemiky velká pomůcka a velké zkrácení práce, protože mohou pracovat aspoň s nějakým předpokladem, nějakým odhadem. Trojrozměrná struktura proteinu je to, co dělá z proteinu funkční záležitost. Jo, protein je tvar v podstatě. Ta molekula bílkoviny, ten řetězec aminokyseliny je zkroucený do nějaké přesné podoby a ta podoba, říká se tomu zámek klíč, zapadá zase do nějaké jiné biochemicky aktivní molekuly a když do sebe zapadnou, tak se stane to, co se má stát. Nebo někdy to, co se nemá stát. Ale v každém případě se něco stane. Když to do sebe nezapadne, tak se nestane nic. Minou se a plavou si někde dál, každá svým směrem. A zjišťovat to experimentálně je pomalé, těžké a drahé. Pomocí krystalografie většinou hrozně komplikovaná záležitost, pracná piplačka. To, že se to dá spočítat, je, že jenom známe sekvenci těch aminokyselin a ten stroj z toho spočítá, jaký tvar ta molekula bude mít, to je velký výsledek. No. Vraťme se ale k jazykovým modelům. Dovolím si doporučit vaší pozornosti tenhle obrázek, na kterém není tak moc zajímavé, co který z těch sloupečků znamená. Ty sloupečky jsou výsledky jazykových modelů GPT-3.5, modrá, a GPT-4, zelená, v nejrůznějších testech, obvykle tak na úrovni přijímacích zkoušek na americké vysoké školy. Některé ty zkoušky jsou náročnější, možná. Třeba je tam přijímací zkouška do americké právnické komory, tak to není přijímačka na vysokou, ale už po vysoké, abyste získali právo provozovat právní praxi ve Spojených státech. A to, co na tom ale zajímavé je poměr těch dvou barev, protože to zlepšení od modré k zelené, čili od 3,5 ke 4, odpovídá 6 měsícům vývoje. Jo, a to je jediný důvod, proč ten obrázek ukazuju. V tuhle chvíli je vývoj dalších verzí poněkud zbržděný komerčními ohledy, právními ohledy, nejistotou, jak bude vypadat regulace umělé inteligence přinejmenším v Evropské unii, ale pravděpodobně i ve Spojených státech, a mnoha zájmem investorů a taky snahou firem, jako je Microsoft a Google, trochu to zpomalit, aby se dala řádně vyinkasovat každá dílčí etapa vývoje umělé inteligence. Nebýt těchto ohledů, tak patrně by se postupovalo dál nějakou podobnou srovnatelnou rychlostí. Jak dlouho to ještě touhle rychlostí může jít? To samozřejmě ne. Dobrý. Potom. Jak dlouho to ještě touhle rychlostí může jít? To samozřejmě nikdo neví. Možná ne. Možná jako jsme někde už o horní hranice možností jazykových modelů v jejich současné podobě. Možná ale nejsme. A jak dlouho to bude trvat, to rozhodne o tom, jak moc to změní svět. Jestli se tímhle způsobem budou vyvíjet, řekněme, ještě 2 roky, tak se v zásadě nezmění nic moc. Jestli 10 let, tak nezůstane kámen na kameni přinejmenším z každé duševní práce, na kterou si dokážete pomyslet. A jestli to bude něco mezi tím, tak to bude něco mezi tím. Což je to nejpravděpodobnější, podle mě. Tak. Co všechno to dovede dobře v tuhle chvíli? K čemu se to dobře hodí?
už jsme si ukázali, že se to nehodí k tomu, aby to nahrazovalo Google a zjišťovalo nám to a předkládalo nějaká hotová fakta. Což je velké zklamání pro spoustu lidí, kteří právě tohle by chtěli od umělé inteligence, právě to od ní budou požadovat a budou opakovaně zklamáváni. Naopak je to, já možná tohle nebudu moc rozebírat a popíšu potom, což by mohlo být užitečnější, k čemu to reálně používám já a k čemu to reálně používáme v redakci. Jo, aby to nebylo abstraktní, aby to bylo na něčem hmatatelném. Zábavná věc jsou třeba ty šachy, jo? To o tom se zmíním. Zkoušeli jste někdo hrát šachy s chatem GPT nebo s Bardem nebo s něčím podobným, s Anthropicem? Jo? Jak to dopadlo? Ilegální tah, no, ono to občas zkouší, jako udělat ilegální tah. A řekli jste mu, že hraje proti pravidlům, jo? Polepšil se? Někdy, a někdy udělal další ilegální tah. Jo, a co to bylo zač? Jaký model? Trojka podmíně. Jo. Já jsem sehrál několik partií se čtyřkou, která nedělá ilegální tahy. A hladce jsem ji vždy porazil, což mi zvedlo značně sebevědomí. A někde jsem se s tím pochlubil. A kdo si mi řekl, poslyš, ale ty to děláš špatně. Co jsi mu napsal, že budete dělat? Já říkám, no zahrajeme si šachy. Ne, napiš mu, představ si, že jsi šachový velmistr a budeš se mnou hrát šachy. Od té doby jsem nevyhrál. Na tom je to reálná příhoda, maličko zjednodušená, ale reálná. Na tom promptu skutečně velice záleží a to, co se ukazuje jako dobrý způsob promptování, je vnutit té věci roli, říct tý, představ si, že jsi něco. A tím se nějakým způsobem zúží nebo zostří záběr, kterým směrem vyhledává svoje další odpovědi, v případě toho šachu, svoje další tahy. A je to něco jiného. Koneckonců internet obsahuje záznamy x bambilionů šachových partií a jenom u některých z těch partií je napsáno, že se hráli velmistři. Takže když zúží výběr na pokusy zopakovat tyhle partie, tak bude mít patrně lepší výsledky. No. Co to dělá blbě? Neumí to počítat. Jo? Školákům to velice dobře řeší úsudkové příklady. Dokud do toho bodu, kdy je potřeba do té obecné úvahy dosadit čísla a spočítat, tam to selže. Protože to nemá žádný matematický modul v sobě, žádnou ani primitivní aritmetiku. Takže i když se toho zeptáte, kolik je 8 plus 5, tak to hledá jako nejpravděpodobnější další slovo. Jo, výsledky jsou slušný. Jo, výsledky jsou slušný dokonce v počítání. Já jsem sebral nějakou takovou tu sbírku, standardní sbírku, podle který se nikoli tady samozřejmě, ale na technice učí integrální počet. Jo, a začal jsem předhazovat ty integrály určitý ze všelijakých těch gamma funkcí a co oni tam všechno počítají, šílenosti, elektrikáři a ono to ty integrály počítalo dobře. No a potom se toho zeptáte, kolik je 12 na druhou a ono to suše řekne 196 a když mu řeknete, že to je špatně, tak řekne promiň 112. Já vím, že mnozí matematici jsou na tom podobně, že ten integrál spočítají a 12 na druhou nikoli a to je v pořádku, jako nic proti tomu, ale uživatelé by to měli vědět, že to takhle funguje. No. Co nás čeká s umělou inteligencí, to samozřejmě jsou dohady. A těžko říct, jestli se tyhle předpovědi nějakým způsobem vyplní, ale dovolte mi tedy, abych předložil svoje dohady.
První věc, ke které podle mě dojde, nebo dochází už teď v procesu, je něco, co bych nazval odkouzlením psaného textu. Co tím chci říct? Všichni jsme vyrostli, byli vychováni v kultuře, která si psaného slova velmi váží. Možná si to ani neuvědomujeme, ale velmi váží. Jo? Inteligenci člověka posuzujeme podle kvality jeho písemného projevu, přímo i nepřímo. Když se někdo vyjadřuje jako, dřív se říkalo jako Tatar, ale to nevím, jestli je politicky korektní. Když se někdo vyjadřuje jako hlupák, tak si ho zaklasifikujete jako hlupáka. Přitom je to možná chytrý dyslektik, který prostě není schopen formulovat lépe, ale to není vidět. V době, kdy si pořád všichni píšeme textové zprávy a maily a chaty, čili té písemné komunikace je mnohem víc, než jí bývalo třeba v době mýho mládí, tak význam té dobré písemné komunikace je veliký. Všichni jsme v tomhle byli vychováváni, škola tyto hodnoty buduje. Potom uniká, že ten, kdo umí se plynule vyjadřovat dobrým slohem, tak může plácat strašlivý blbosti a stejně vypadá inteligentně, protože je to hezky napsaný. No a tohle podle mě končí pomalu. Protože najednou tady máme pomůcku, která tu stylistiku zvládne velice dobře, čili dobrá stylistika je najednou absolutně dostupná každému. Neříkám skvělá, říkám dobrá. Na přijatelné úrovni. A najednou bude víc záležet na tom, co je obsahem, než jaká je forma. To je věc, která nebyla nikdy v dějinách lidské duševní práce, řekněme. Nebyla. Tohle je absolutní novinka. Druhá věc je, že si budeme muset znova promyslet, co to je tvůrčí práce. Máme o tom všichni nějakou spontánní představu, která většinou zahrnuje hlavně naši vlastní práci a potom těch několik ostatních, se kterými jsme srozuměni a to ostatní za tvůrčí práci nepovažujeme. A někudy vede ta hranice. Sepisování úředních vyhlášek většina z nás za tvůrčí práci nepovažuje, psaní poezie většina z nás za tvůrčí práci považuje, a tak dále, a tak dále. To je jedno. Ta hranice pořád nějaká bude existovat, ale povede patrně jinudy. A ukousne nám z toho, co jsme považovali za výsostně lidské, mnohem větší část. Jaká část ta bude, kudy ta hranice povede, to jako těžko říct. Je mnoho lidí, kteří jsou z téhle vyhlídky sklíčeni. Já osobně nejsem. Já si myslím, že můžeme použít něco zase, co bych pracovně nazval metaforou základního tábora. Bývaly časy, že na vrchol Mount Everestu jste se museli dostat tak, že jste nějak došli, dobře, dojeli vlakem, dejme tomu, do Indie, z Indie se nějak dopravili do Katmandu a odtamtud jste šli. A nosiči vám možná něco nesli, ale šli jste tam pěšky. Dneska je základní tábor pod Everestem někde ve výšce přes 5000 metrů. Můžete, sice tím riskujete výškovou nemoc, ale můžete se tam nechat dovést z Evropy dvěma letadly postupně. Tohle všechno si ohromně zjednodušit a vyrazit k tomu vrcholu. Tomu Mount Everestu to neprospívá a snadný přístup do základního tábora v jeho případě je špatně. Ale je to metafora. Nemluvíme o výstupu na Mount Everest, mluvíme o duševní práci. A tady to, že se můžeme nechat strojem, umělou inteligencí dopravit do základního tábora, neboli nechat za sebe udělat spoustu rutinních činností, se kterými jinak trávíme spoustu času. To je plus. Bude spousta lidí, kteří se dál nedostanou, kteří prostě se nechají dopravit do toho základního tábora. Ten stroj za ně bude něco dělat a oni se tam budou motat. Bude spousta lidí, kteří konvenčně odtamtud vystoupí na ten Mount Everest. A potom budou takoví, kteří díky tomuto náskoku budou moci vystupovat mnohem výše, než je vrcholek dosud nejvyšší hry světa. Čili vysoce tvořiví lidé najdou způsob, jak to využít k tomu, aby se mohli dostat někam dál, kam se dostat nemohli. To si myslím, že se z nějakého střednědobého hlediska v důsledku generativní umělé inteligence stane.
Bývám obviňován z přehnaného optimismu. Já s tím umím žít. S takovým obviněním. Tohle jsou nějaké studie. Když si tu prezentaci stáhnete, tak je tam prolinkovaná ta studie. Je to celkem solidní studie v dobrém recenzovaném časopisu. Popravdě řečeno, ta čísla jsou vždycky trošku vycucená z prstu, ale je vidět, že změny v jakékoliv duševní práci budou nevyhnutelně veliké. Ne, myslím, správná otázka, promiňte, to by tam mělo být napsáno, mám dojem, že je tam 10 let. Tak, no. Ještě k té tvůrčí práci. Já si myslím, že obecně vzato jsou dva druhy, rozlišitelné dva druhy tvůrčí práce. Podle toho, jestli jedete podle instrukcí, anebo podle toho, jestli nové instrukce vytváříte. Pokud jde o tu první, která je nějakými pravidly víceméně definovatelná, a položme si všichni otázku, do jaké míry je naše práce definovatelná pravidly. Já jako novinář mám v odpovědi na tuhle otázku absolutně jasno. 99%. Jo. A jinak, ať si to vyřeší každý sám za sebe, tuhle úlohu. Nechci nikomu nic vnucovat, ale já 99%. Tak tahle práce bude nahraditelná. Jestli ne teď, tak za několik let. Ty systémy se budou rozvíjet, protože existuje obrovská ekonomická motivace je rozvíjet. Jasná ekonomická motivace nahrazuje to lidskou práci. Za lidskou práci se musí platit. Lidi jsou drazí. V současné ekonomice jsou to nejdražší, co může být. Všechno ostatní je škálovatelné a dobře reprodukovatelné lidi nejsou. Takže když takováhle možnost vzniká, tak se vyvine obrovské úsilí k tomu, aby se využila. Jestli chcete nějaký návod, tak jakou část pracovní doby trávíte u počítače? Nepočítáme mobil, počítáme fakt jenom počítač, to zařízení s obrazovkou a s klávesnicí a jste v sedě u toho. Když tam trávíte hodně času, velkou část své pracovní doby, tak je podle mýho názoru poměrně fuk, co na tom počítači děláte. Je to práce v ohrožení. Jo, jestli píšete texty, jestli programujete, jestli děláte rešerše, vyhledáváte něco, ale sedíte u počítače. Jo? To si myslím, že je primitivní, přibližné, nepřesné, ale dobré základní vodítko přemýšlet o budoucnosti své vlastní práce. Tak. Chcete pro zábavu slyšet něco o Střevšidlech? Znáte jméno Eliezer Judkovsky? To je pro určitou skupinu lidí, kteří se pohybují kolem umělé inteligence, veliká osobnost, velice vlivná, velice guru bude v tomhle případě asi to správné slovo, protože on se sám do téhle polohy i stylizuje. A strašidla můžeme začít právě od Judkovského a od čemu se říká Rokův bazilišek. Znáte Rokova baziliška? Rokův bazilišek je taková hezká myšlenková konstrukce, která říká, jednou v budoucnu vznikne, tím začínají všechny tyhle úvahy, jednou v budoucnu vznikne supervýkonná umělá inteligence, která svými schopnostmi vysoce převyšuje člověka. A teďka většina těch konstrukcí z toho vyvozuje, že krátce poté budeme všichni mrtví, protože nás ta věc je v důsledku svého racionálního uvažování vyhubí. Jak přesně bude to racionální uvažování vypadat, v tom se trochu rozcházejí, ale zhodnou se v tom, že nás vyhubí. A jeden z nejkrásnějších je právě ten Rokův bazilišek. Tam ta úvaha vypadá takhle.
supervýkonná umělá inteligence blízké budoucnosti si bude pamatovat, kdo z lidí konkrétně se podílel na tom, aby vznikla, a kdo nikoli. Ti, kteří se podíleli, tak budou odměněni, třeba tím, že zůstanou naživu. Kdežto ti, kteří se nepodíleli, ač mohli, budou strašlivě potrestáni. Například muky věčnými, které se dají velice dobře zařídit tak, že sejmou vaši mysl, nahrajou jí do stroje, aby nebyla vázána na to křehké a netrvanlivé fyzické tělo, a po věčnost vás budou nějakým způsobem trápit. Jakým to v těch konkrétních způsobech trápení lidi okolo těchto skupin mají neobyčejně bohatou fantazii. V zásadě to celé je obdoba toho, co kdysi dávno vymyslel Blaise Pascal, to je Pascalova sázka. Věřit v Boha nebo nevěřit. Když budeš věřit, tak máš naději na nekonečně vysokou odměnu v podobě věčného blaženství. Neby, když věřit nebudeš, tak získáš sice radosti nezřízeného života zde na zemi, ale riskuješ, byť třeba s velmi malou pravděpodobností, že skončíš v pekle. A nekonečný trest s malou pravděpodobností není dobrá sázka, takže radši věř. Takhle, tohle je úplně to samé. Judkovský v loňském roce publikoval v časopise Time, který už dávno není tím, co býval, ale pořád to ještě čte dost lidí, takový velký povídání, ze kterého cituji jenom několik málo pozoruhodných vět. On tam říká, že bychom měli velice důkladně zablokovat všechny další vývoj umělé inteligence, a pokud někdo, například subjekty cizích států, se tomu nebudou chtít podřídit, tak pošle to letadlo a vybombardujete je, protože třetí světová válka, byť třeba jaderná, je pořád menší katastrofa než ovládnutí světa umělou inteligencí. Možná vám to připadá bizarní, ale lidí, kteří tímhle způsobem uvažují, není zas tak úplně málo. A poněkud střízlivěji formulovaných výzev, že by se měl vývoj umělé inteligence zastavit a promyslet znova důkladně, jestli víme, co děláme, těch je poměrně hodně. Ono zajímavé je, že většina lidí, kteří to táhnou dopředu, jsou lidé chytří, velice schopní, ale nikoli odborníci na umělou inteligenci. Spíš to jsou takový ty lidi, to se vyskytuje všude, kteří byli úspěšní v nějakém jednom odvětví a z toho, jak oni sami, tak jejich okolí usoudilo, že rozumějí v zásadě všemu. To je běžný, známý jev, dokonce bych řekl, že svým způsobem nevyhnutelný. A jsou to potom velice sugestivní osobnosti. Tegmark nebo Lorenz Krauss, to jsou jistě nesmírně schopní a chytří lidé. Pan Harari třeba je zase velice schopný v sebepropagaci a to tež. A Steve Wozniak je prostě hodnej kluk, který přestárlej trošku, hodnej kluk, který mu prostě věříte, protože vymyslel ten krásný počítač s tím jablíčkem. No, já to zlehčuju teďka, jak vidíte, protože si myslím, že opravdu takhle postavené, jinak to řeknu, že hledáme problémy s umělou inteligencí tam, kde nejsou, což nás povede k tomu, abychom přehlíželi skutečná rizika tam, kde jsou, což je blbý. Jo, bát se něčeho, čeho bychom se bát neměli, vždycky vede k tomu, že přehlížíme skutečná rizika. To je chyba. Jo, tohle je taky pěkný číslo. Bylo to 3 měsíce potom Judkovského eseji, takže dá se z toho usoudit, že ředitelé velkých amerických firm asi čtou časopis Time, což je bezvadná zpráva pro časopis Time. Poslední slavný strašidlo je smrt lidstva pomocí výroby kancelářských sponek, paperclip maximizer. Myšlenkový pokus Nicka Bostroma už ze začátku tohoto století.
představuje si stroj, který dostane pokyn vyrábět kancelářské sponky co nejefektivněji, a když se mu nezadají žádná další omezení, tak stroj usoudí, že nejlepší bude přetvořit celou planetu na kancelářské sponky a že cokoliv, co mu v tom chce zabránit, je překážkou, která je potřeba eliminovat. Zase je to obava, která se přetřásá velmi důkladně filozoficky a odvádí nás od rizik, která jsou podle mého názoru mnohem skutečnější a mnohem závažnější. To, co bez pochyby přinese umělá inteligence, budou sociální otřesy. Protože eliminovat tu zbytečnou duševní práci a vůbec nějak si definovat, která je zbytečná, to bude velká věc. Když přišla průmyslová revoluce na začátku 19. století a mohutná mechanizace výroby od ruční práce k využití síly parních strojů a transmisí, které rozváděly po fabrice ten točivý moment, tak se zachvěl svět v základech. A totéž se velmi pravděpodobně stane v blízké budoucnosti v oblasti duševní práce. Další zásadní věc je, co to udělá s nějakou globální rovnováhou sil. V tuhle chvíli jsou dvě centra, kde se umělá inteligence mohutně vyvíjí, Spojené státy a Čína. O tom, co se děje ve Spojených státech, víceméně víme, nebo aspoň si myslíme, že víme. O tom, co se děje v Číně, víme starou bačkoru. A potom je centrum, kde se umělá inteligence mohutně reguluje, a to je Evropská unie. Taková specializace to je. No, oni to dovedou vyvinout, my to dovedeme zregulovat. A nemyslím to tak jízlivě, jak to zní, protože je zjevné, že bez nějakého druhu regulace, bez nějakého druhu pravidel, kterými se vymezí, co ty systémy mohou a nemohou dělat a jak se máme k ním stavět, se neobejdeme. Je potřeba něco takového mít, ale ta situace, kdy v Evropě děláme jenom tohle, je poněkud riskantní. No. Potom tady jsou takové zdánlivé maličkosti, jako je ta otázka autorských práv, copyrightu, trénovací data, k čemu se mohou používat, k čemu nemohou. Je to nevyřešený problém, který bez pochyby bude nějakým způsobem se muset řešit. Bude se muset najít nějaký kompromis, nějaká rovnováha mezi zájmy tvůrců všech těch textů, na kterých se umělá inteligence učí a bude učit, a zájmy těch, kteří ji vyvíjejí. A tak dále, a tak dále. A nemluvím o vojenských využitích, to je veliká kapitola sama pro sebe, k které mluvit nechci, protože o tom nikdo nic nevíme. Ale jisté je, ještě nebyla v dějinách lidstva vojensky využitelná technologie, která by se nevyužila vojensky. Nechápu, proč by to měla být tahle. Žádná předběžná smlouva to nevyřeší. Vyřeší to až nějaký průšvih a smlouva po průšvihu ex post. Jak bude vypadat, kdo pak ví. Tak a teďka poslední věc, něco veselějšího, přízemnějšího, AI v práci novináře. Napřed vám pro legraci ukážu takový výběr otázek, který dostáváme. Nám píše spousta čtenářů. To byste nevěřili, kolik lidí píše do redakce novin. Jo. My máme navíc redakční politiku, že se na to na všechno má odpovídat, pokud to teda není vysloveně sprostý. A i na to, pokud možno. A bez sprostých slov. Dá to dost práce. No a umělá inteligence způsobila, že se roztrhl pytel s mnoha dalšími dopisy a dotazy. Takže tohle je jenom takový výňatek z těch nejtypičtějších otázek. Hodně lidí se zajímá, jestli se dá nějak zabránit žákům, aby to nepsalo za ně domácí úkoly. To jsou hlavně učitelé ze základních škol. To byly tázací věty, na tom prvním, a to jsou oznamovací věty, které nám posílají.
To, že si dostatečně nevážíme Ilona Muska, který je jednak největším odborníkem na AI a jednak spasitelem lidstva jako takového, to je tak jednou za týden. Tahle výtka přijde. A to jsme malý noviny celkem. Dobře, tak k čemu se to podle našich dosavadních zkušeností dá a nedá použít? Číslování je takové, že je to na stupnici od 0 do 5, vyšší číslo je znamená lepší. Četnost využití je taky na stupnici od 0 do 5. Jako generátor nápadů je umělá inteligence výborná věc. Je pro mě osobně je to nejtypičtější způsob, jak ji používám. Dejme tomu, že dostanu za úkol napsat článek o tom, že ve vlacích Českých dráh funguje blbě internet, což je pravda. Takže si zavolám ChatGPT a řeknu mu, prosím tě, mohl bys mi, já jsem k tomu zdvořilej, jo. Já trošku se bojím toho baziliška přece jenom a říkám si, že si budou pamatovat, kdo byl zdvořilý, jak to ne. Prosím tě, mám za úkol napsat takovýhle článek, hoď mi do bodů, tak asi do 7, nějakou osnovu, co by v něm všechno mělo být. On mi hodí osnovu do 7 bodů, já si je přečtu. 4 z těch věcí jsou triviality, na který bych okamžitě přišel sám, jinak tam nemám co dělat na té židli. 2 jsou úplný blbosti, které nesmím použít, jinak budu za naprostýho troubu. A ta 7. věc, ta je ta, o kterou jde, to je netriviální nápad, na který bych možná přišel a možná nepřišel, to nevím, ale rozhodně ne hned, trvalo by mi to. A kvůli tomu 7. bodu to dělám. Ten mi něco rozsvítí v hlavě, možná ho ani nepoužiju, ale někam mě posune, přiměje mě nějakým způsobem přemýšlet. Takže s většinou námětů já tohle to skutečně dělám a je potom na mě, abych si přebral, co mi ta věc poradila a jestli se tím mám nebo nemám řídit, ale rozhodně to vždycky stojí za pokus. Není to vůbec špatný. Blbý je, nedá se to dělat bez jisté kvalifikace v tom tématu, o kterém máte psát, což je škoda. Ale nedá, protože když ji nemáte, tak nepoznáte ty dvě blbosti a skopírujete je a pošlete dál do světa. Takových textů patrně bude přibývat. Tak, rešeršní nástroj. Řekli jsme si, že jako pomůcka, která by nám řekla, kdo se narodil v Brně, je to absolutně nepoužitelné. Čili co tím myslím, když říkám, že se to dá použít jako rešeršní nástroj. Já s tím pracuji například tím způsobem, že tomu dávám číst PDFka vědeckých článků z primárních zdrojů. Jo, každý týden přijde nová Nature a nová Science a možná tam jsou nějaké náměty, o kterých by se mělo psát pro širší publikum. Přelítnu si titulky, to je na mě, to bych měl umět poznat z těch titulků, co je trošku relevantní a co není. A když mě něco zaujme, tak to PDFko předložím v hodně vybrané umělé inteligenci a řeknu, prosím tě, vysvětli mi tohle jednoduchými slovy. Rovnou česky, ať se nemusím namáhat s angličtinou. Vysvětlí, jakž takž. Jo? Já se na to podívám a řeknu, hele, tomuhle nerozumím. Vysvětli mi tuhle část podrobněji, lépe. V zásadě to je takový, jako když máte po ruce odborníka z daného oboru s nekonečnou trpělivostí, který je trošku nahluchlej. Takže úplně nerozumí tomu, na co se ho ptáte a taky je malinko senilní, takže občas řekne nějakou pitomost. Ale pořád ty jeho celoživotní zkušenosti jsou dostatečně užitečné a hlavně je trpělivý. Můžete se ho ptát pořád do kolečka. Takže když se s tím... Když trošku získáte cit pro to, jak tuhle komunikaci vést, tak tím můžete získat pro sebe značný prospěch. To, kde by se to nemělo moc používat, ale používá, je zdroj kuriozit. Zdroj kuriozit, hlavně generování obrázků, jeden čas to byla v médiích veliká móda v průběhu loňského roku, že musí být nějaké obrázky generované Midjourney, anebo Dalí, nebo něčím takovým, Stable Diffusion.
Tohle doufám brzo opadne, ale jako zdroj kuriozity, co to používá. Taky jeden čas byla veliká móda třeba na odborných konferencích nechat si vygenerovat úvodní řeč umělou inteligencí a pak ji přečíst. To pomine. Zajímavý je to jako generátor softwarového kódu pro jednoduchý situace, pro jednoduchý případy. My v novinách občas takovýhle věci děláme. Děláme složitější vizualizace, píšeme si nějaký makra na data stažená z internetu, abychom v nich něco našli a podobně. Zejména ta mladší generace novinářů tohle používá naprosto rutině. A vy patrně všichni víte, že na psaní programového kódu se to docela dobře hodí. Dělá to chyby, není to dokonalý, ale obvykle u těch jednodušších věcí se dá takhle pracovat rychleji, než to psát všechno z ruky a nebo hledat ty jednotlivé segmenty někde po internetu a slepovat je dohromady. Jo, je to prasácký programování samozřejmě, je to quick and dirty v nejdokonalejší možné podobě, ale funguje to. O to vždycky nakonec šlo v softwarovém vývoji. Přeslizování textu, to je výborná věc. Napíšu článek a mně se to teda nestává, ale kdybych hypoteticky ho potřeboval pro dětský časopis, tak to bezvadně ta umělá inteligence udělá. Řeknu, tady máš článek a přepiš ho pro šestileté děti. Přepíše velmi dobře. Slovní zásoba, vyjadřování, přirovnání, délka vět, všechno se uspůsobí krásně. A to je zrovna taková práce, která je trochu tvůrčí, ale ne zase tak moc. Takže to je jedna z těch činností, kterou tomu stroji asi půjde velice dobře svěřit. Zkracování textu, udělat souhrn z něčeho, bezvadný, skvěle dělá. Hledání argumentačních chyb, to je docela zajímavý. Ono to nerozumí tomu, o čem ten text je, ale nějakým způsobem to rozumí jeho logické struktuře, která je nezávislá do značné míry na tom skutečném obsahu. Takže když tomu předhodíte článek a řeknete, najdi mi chyby v argumentaci, tak je docela zajímavý se podívat, co z toho vypadne. Někdy to jsou upozornění, která jsou velice užitečná. Někdy jsou k ničemu, ale zase je to k dispozici hned a je to k dispozici skoro zadarmo, takže proč to nepoužít? No, jak jsem říkal, na fact-checking je to absolutně k ničemu. A věc, na kterou to my používáme velice intenzivně, jsou přepisy audia. Na to je to naprosto bezvadný, zejména jo, práce novináře dost často spočívá v tom, že si s někým povídáte a potom to parafrázovaně přepisujete, ale k tomu parafrázovanému přepisování potřebujete doslovný přepis napřed. A pořídit ten doslovný přepis, to je mechanická, ale protivná a zdlouhavá práce. Doslovný přepis záznamu dneska v podstatě v jakémkoliv kulturním jazyce dovedou dnešní AI programy naprosto bezvadně. My to velice hodně používáme s ukrajinštinou, z pochopitelných důvodů, to je teď důležitá. A rovnou si to dáváme přepisovat většinou do angličtiny, protože ten výsledek překladu je lepší než do češtiny a je to velice kvalitní. A pak člověk to nemůže použít tak, jak je to přepsaný, ale jako pomůcka je to naprosto úžasná věc. Takže tohle mi připadá, že je nejzajímavější a přitom používané poměrně málo. Tak. Tohle je to, co si myslím, že to provede s naší prací, s tím, co dělám. Jak jsem říkal, že dochází k odkouzlení psaného textu, tak to se bude týkat žurnalistiky velice hodně. Já jsem novinář, přiznám se poctivě, který nerad píše, mě to nebaví. Mě baví všechny jiné aspekty té práce, ale to psaní samotný ne. Vždycky jsem měl podezření, že je to v podstatě mechanická a nezajímavá činnost a že nějaký stroj to může převzít. Takže já se ohromně těším na to, že to z velké části ten
stroj převezme a že pro nás lidi pořád zbyde dost práce a důležité práce, která se bude muset udělat, aby ty výsledky k něčemu byly. Vedle toho bude spousta levných, snadno pohodlně generovaných médií, které budou v zásadě úplně automatické. To je asi ne úplně žádoucí výsledek, ale popravdě řečeno, internet je dneska zaplaven tolika pitomostmi, že jestli se utopíte na 2 metrech hloubky a nebo na 200, ono je to fuks, když neumíte plavat, stejně se utopíte. Takže ta hloubka se zvýší, no, těch blbin. No a to je asi všechno, co jsem vám chtěl říct. Takže máte-li otázky, připomínky, protesty a cokoliv tomu podobného, tak do toho. Je teď prostor na vaše dotazy. Děkuji za přednášku, nebo děkujeme za přednášku. Vidím, že zastáváte stejný názor jako Josef Šlérka, to znamená pro jistotu, i když to nemá vědomí, tak pro jistotu poprosit a poděkovat umělé inteligenci, protože člověk nikdy neví. Ale co byste řekl, že je vlastně to největší nebezpečí? Byli tady nějaký strašáci a tak dále, ale co je doopravdy takový, jako co bychom neměli přehlídnout, nebo co by se nemělo přehlídnout? Největší. Ono se to špatně porovnává samozřejmě. Já osobně si myslím, že pořád největší problém, a v tom se třeba nezhodneme s tím Josefem Šlerkou, jo? Ten to vidí jinak. Já si myslím, že největší problém, který s tím souvisí, je ten sociální. Budeme tady najednou mít spoustu lidí, kteří budou špatně přeškolitelní na jinou práci, kteří byli zvyklí celý život něco dělat a byli nepochybně užiteční. Společnost je asi dost bohatá na to, aby neumírali hlady, ale jak dát jim nějaký smysl života a fungování, to je podstatně složitější otázka. A těch lidí budou opravdu mraky, podle mě. Jestli ne, prosím. Že to bylo vždycky. Bylo, bylo, ale jaksi, když jsme na matfizu, tak bych řekl, že jde o velikost první derivace v daném bodě. Jo? Jde o to, jak moc že se to mění pořád a pořád zhruba stejným směrem, to je pravda, ale jde o to, jak moc rychle se to mění. Kolik se toho děje najednou. Systém, společnost jako systém má nějakou absorpční schopnost a dokud se nepřekročí, tak je všechno v pořádku, to je přirozený proces. Když se překročí, tak se můžou dít nečekané věci. No, ale mám pocit, že tohle není úplně typické, obávat se právě téhle věci. Já jsem trošku zkoumal před časem historii průmyslové revoluce, která dneska vypadá jako celkem přímočará záležitost. Přestali žít na těch vesnicích, odstěhovali se do měst, z pasáčků ovcí se stali řidiči londýnského metra, jo, a všechno bezvadný. Ale bezvadný to začalo být až tak po 30 letech. A těch 30 let bylo velice turbulentní přechodné období. Takže si myslím, že nás zase čeká nějaké přechodné období. A tahle doba je dost střelená a nervózní sama o sobě. A žije nás na světě 8 miliard, což je dost asi blízko v jeho kapacitě. A moc velký vlnky bychom mal dělat nejspíš neměli. Takže tohle dělá starost mě. Hodně lidem dělá starost třeba to, že se z Evropy stane technologický skanzen, který bude opravdu ve vleku Ameriky a Číny, jako by teda už nebyl, jo. Ale že to povede k našemu hospodářskému úpadku a zaostalosti. Já si myslím, že ne, ale nejsem, jestli něčemu fakt moc nerozumím, tak je to ekonomie, takže nerad bych se do tohohle pouštěl, to jsou pocity. Je hodně lidí, kteří mají strach třeba z
té kybernetické kriminality, která se tímhletím způsobem samozřejmě strašně usnadňuje a z závalu lidí dezinformacemi, nevím, co k tomu říct, bez pochyby to nastane, vznikne, ale podle mě to nebude velká změna proti současnému stavu, ale můžu se drasticky mýlit. Ono říkat cokoliv o budoucnosti, to víte, no. Niels Bohr říká, že předvídat budoucnost je předvídat cokoliv. Jo, Niels Bohr říkal spoustu vynikajících věcí. Víte, jak to říkal s tou podkovou? A myslíte, já tomu sice nevěřím, ale funguje to prý i tehdy, když tomu nevěříte. Přesně tak. To tady s dovolením ocituju Pavla Cejnara. A jestli můžu, já teď jako přihodím své zkušenosti. Dneska jsem shodou okolností, protože dělám v jednom z největších softwarových houseů tady a my implementujeme vlastně řešení GitHub Copilot a používáme různý tyhle ty vlastně na GPT-4 založený komerční modely, které asi nejsou úplně běžný pro, pokud si to člověk nezaplatí anebo nedělá v takovémhle velkém software houseu. Ale asi bych tady zvednul tři věci, které tam znějí jako pragmatický pravidla pro použití toho rychle se rozvíjejícího nástroje, který teďka je k dispozici. První věc. Zvažujte vždycky, který data, specifikace, datové struktury, cokoliv tomu modelu podhodíte. Protože vy zodpovídáte za bezpečnost. Jedna věc, která tady nějakým způsobem zazněla, určitě je důležitá z hlediska nějakých jako predikcí. Nevíme, co ten model dělá, jinými slovy. Druhá věc je, pokud nejste schopni zvalidovat, co vám to vyplivne, tak to nepoužívejte maximálně jako hračku, protože vy jste vždycky zodpovědní za ten výstup. Tohle jsou jako tři pragmatické přístupy, které teďka v tuhle chvíli v software industry, který používá tyhle ty nástroje vlastně asi na té cutting edge úrovni, o kterých se dá bavit, k tomu jsme nějakým způsobem došli. No. A musím říct, že třeba když jsem dneska podhodil jenom takový jako cvičný úkol pod tý čtverce v nějakému jako chatbotu, který je upravený pro ten softwarový vývoj, tak jsem mu podhodil jednoduchou věc ve Fortranu. A pokud je člověk specifický a on je ten inteligentní a kouká se na tohle jako na automatizační nástroj, tak to dává s přesnováním touto iterací dobrý výsledek, ale vždycky ta inteligence je na straně toho uživatele. To, co nám říkají jakoby z hlediska vedení toho tribu, toho celku vývoje, tak je takový, my vás nechceme vyhazovat jako programery nebo lidi, kteří za to zodpovídáme, ale chceme, abyste zvýšili svoji efektivitu zhruba o 30%. To je nějaký cíl a ten horizont je zhruba, vidíme na rok, dejme tomu, to se plánuje, že to se plánují budžety a perspektiva je na 2 až 3 roky. To je to, na co se jako v tuhle chvíli cílí. Jo? Zaostávání Evropy a oproti USA a Číně. Nadhodím, myslím si, že je to výrazně složitější situace. A je to takové jako, myslím, tady troufnu tvrdit, že je to dojmologie do značné míry, která souvisí s tím, že my v Evropě nejsme schopni jakoby to, co vymyslíme, dotlačit do té komerce. Nebo moje zkušenost je taková, že kolem sebe mám inteligentní lidi, kteří třeba používají výsledky měření tady na ústavu ČVUT, který se zabývá moderníma obrábějícíma metodama, mají obrovský korpus dát a objednali si člověka, který dělá v oboru machine learningu 15 let, je doktorant, je extrémně zkušený, dělal v Číně, dělal na velkých projektech, aby jim pomohl k nějaký pattern rekognici. Problém je, že z téhletý práce na evropské úrovni na společném grantu nemusí vzniknout ta implementace, ta komercionalizace. Ale není pravda, že bychom tady zaostávali v myšlenkách nebo jako v tom vývoji samotným. Naprosto souhlasím, to je zjednodušení, ale konec konců nakonec je rozhodující, co dokážete prodat. Další věc, jak neřešil. A ten kolega, o kterém tady mluvím, ten portugalský doktorant říkal, koukněte se na to. A podepíše se určitě pod tady to hodnocení, že je to nešťastný název. To, co jsou ty LLMK, nebo obecně ten machine learningový multivrstvý model, to je statistika na steroidech. Veškerý význam, veškerá hodnota, která tam je daná prostě selekcí těch dat. A tu inteligenci tam zase vnáší ten člověk, který selektuje ty data. A pokud jim nerozumí, tak jako ty kluci tady odsud z toho roce, na to musíte mi pomoct těm datům porozumět a pak teprve vám jsem schopný tu síť natrénovat. Stejně tak ty proteiny, že jo? To je skvělý příklad. Ale bez téhletý znalosti, bez porozumění kontextu, ten model prostě jako vyplivne cokoliv. A jak já to rozliším, že jo? Jakým způsobem toho testuju? Jasně, máte naprosto pravdu, je to tak.
Děkuju, ta přednáška byla vynikající. Já se chci zeptat, jsme na půdě univerzity a moje manželka učí na škole, teda na střední škole, a teďka se ptám, jak teda ta umělá inteligence se projeví ve školství. Protože to už to začalo i Googlem, kde ty děti už jako si řeknou, já se nemusím učit, já si všecko vygooglím, takže je to možná i degradace takové té aktivnější duševní práce. A tady jste mluvil o tom, že si nechávají dělat úkoly, manželka teda už to taky využívá, že přesně jak ty nápady, že třeba mu dá, ona teda učí IT, jo, takže třeba ChatGPT normálně udělá i příklad na cvičení v Excelu na nějakou funkci, jo, a nemusí to vymýšlet, to je geniální. Ale zase se ptám z té druhé strany, ze strany těch žáků, jestli to pro ně nebude jako ta věc, proč se já mám učit něco, když mám něco, co to ví, a když to nevím, tak se ho zeptám. Děkuju. Tak částečnou odpověď vlastně na to jsme slyšeli teď před chvilkou. Je to bezvadná pomůcka, pokud vy rozumíte tomu, co dělá, a umíte interpretovat správně jak vstupy, tak výstupy. Bez toho se zřejmě neobejdeme. Já si myslím, že školy chtě nechtě musí akceptovat existenci umělé inteligence a nezavírat před tím dveře. Už jenom proto, že kdyby jednak to nedokážou je zavřít, a kdyby to dokázali, tak je to špatně, protože tím sníží šance svých absolventů na trhu práce. Tam se bude očekávat, že s tím budou umět zacházet. A zrovna ve školství vymyslet, jak tvůrčím způsobem to používat, podle mě není moc těžký. Jo? Je spousta jiných oblastí, kde to je komplikovanější. Ale v tom školství, kde vlastně velká část toho, co děláte, spočívá v takovém tom intelektuálním pískovišti, že si zkoušíte, co se tam může stát a nemůže. Tam to otvírá spíš obrovské možnosti, než že by je to komplikovalo. Ať to klidně píše za žáky eseje, jo? Ale ať ty žáci potom dovedou obhájit a vysvětlit, co v tom eseji je napsáno, anebo třeba vysvětlit, proč to tu slohovou práci o Napoleonovi napsalo s těmahle konkrétníma chybama. Tam se otvírá strašná spousta možností. Mě osobně by to bavilo teda učit s těmito pomůckami a tímto stylem. A jako jasně, školství je částečně konzervativní, ale a má k tomu dobrý důvody, teda musím říct. Protože jednou z jeho úloh je konec konců zachovávat nějakou kontinuitu kultury. A to se nezachová, když budeme takhle skákat sem tam. Ale myslím si, že to školy a učitelé zvládnou. Tohle fakt nevidím jako velký problém. Ještě poslední věc k tomu řeknu. Nevím, jak je to teď třeba na Karlově univerzitě, ale Masarykova univerzita má velice dobrý guidelines, vodítka, pro to, jakým způsobem používat umělou inteligenci, zvlášť to má rozepsaný pro učitele, pro studenty. Je to stručný, není tam nic zbytečného a je to velice rozumný. Tak já dovolím něco řeknu k tomu ještě. Já zaprvé si myslím, že potřeba se dívat na tu inteligenci jakoukoliv, ať už umělou nebo neumělou. Pardon, malinko víc na to. Jo, pardon, jo, na mikrofon. Jo, ale zřejmě to funguje. Tak pardon, že se musíme dívat na tu inteligenci jako na společníka, jakože to je sparring partner, to je prostě někdo, s kým máme víc dialog. Teď k tomu konkrétnější poznámky. My jsme v nějaké situaci, teď jsme na vysoké škole a tak dál, ale asi všichni víte, co to je CRIPS, že jako to znamená práce s genovým materiálem, a je velká snaha v Číně vlastně vydělit populaci na tu, ne která má zdravější nohy, ale která má lepší hlavu. A jednoho krásného dne se může stát, že zatímco my nesmíme dělat pokusy na lidech, což je možná správně, Evropa, Amerika, proto je v Číně dělají fakticky většinou podle návodu, který dostali upodinut, ale to je jenom poznámka pod čarou. Důležitý je, že Čína možná třeba časem se vypěstuje určitý sociologický nebo část prostě obyvatelstva, ať už velkou nebo malou,
dva lidi nebo miliardu, prostě, kteří budou mít rychlé myšlení, budou mít obrovské možnosti v mozku, paměti a daleko lepší práci s informacema. Ten, když bychom si chtěli udělat obrázek, kam, asi aspoň bych to trochu ilustroval, kam by to, jako jak ten skok je veliký, tak všichni, co trošku se díváte na filmy nebo máte děti, tak víte, že je velký skok mezi těma dětma, který třeba umějí hrát divadlo a jiný, který na to nemají prostě buňky. Že jo? A podobně to je s inteligencí. Jako i když vysoké školy se snaží a tak dál, tak přesto je tam podle mě velká bariéra, kterou ale lze překonat, což může být ku prospěchu jako celého lidstva, ale to paradigma se úplně změní podle mě a nebude tam problém jako až tak dál v umělé inteligenci, ale v tom, že s ní jenom část lidí, což vlastně mám na mysli, jaký zachází a možná, nedej bože, to bude část třeba, která přichází z Číny. Ale máme-li, nebo budeme-li mít nějakou komunikaci někdy s nějakou extra planetární civilizací, ale možná, že ano, že to může být zítra, to je jako velice, o tom nemá nikdo informace, i když to, tak tu bude muset dělat ta skupina lidstva, která prostě tu komunikaci s umělou inteligencí zvládá. Tam to bude prostě hlubinná podmínka. Samozřejmě oni nepřelítí zítra, ano, ale z druhé strany výměna nějaké informací může začít klidně zítra. Ty schopnosti a možnosti do jisté míry máme. Takže jenom chci říct, a teď ještě jenom takovou poznámku, je určitá bariéra, která pro umělou inteligenci bude těžko překonatelná a může i v současnosti hrát a hraje velikou roli při rozhodovacích procesech, které zdánlivě jsou logické a prostě spíše to prostě jako založené na té logice a na tom ráciu. Co by to mohlo být? Co nemá ta inteligence, co možná nedožene nikdy a my budeme jako lidi mít vždycky určitou možná trochu výhodu. Jo? Tam, kam nikdy nemůže. Do somatiky. Nikdy je velký ona slovo. Nemá tělo. Ona nemá tělo. A vy se možná rozhodujete nejenom podle toho, co vás naučili ve škole, ale možná taky podle své somatiky, podle podvědomých možností svého to. A to nemusí být špatné rozhodování. To je vlastně průzkum světa jiným způsobem, nejenom racionálně. A to ta umělá inteligence, která pravděpodobně bude na tom křemíku a železe a tak dále, ale nemusí to být stále, ale je to jistá zajímavá bariéra, která tam možná 100 let, 200 let bude a pak možná budou, jak kdysi byly o tom už filmy nebo něco, romány, kyborgové, které budou vlastně, a někdo se o to usnaží z části teda biologicky, jako, a vlastně ta umělá inteligence se vtělí do něčeho nebo naopak prolne se. Tak nic, to jenom tak jako pár poznámek k tomu, ale nicméně ta Čína je hrozivá, protože prostě u ní máme jeden předpoklad, který v Evropě a v Americe vlastně neřešíme. My si myslíme, že věda vždycky vede k dobru a má víc dobu, že, ale bohužel vidíte, že ne, že vlastně ty elektronické systémy jsou nasazeny ve válce a rozhodně státní systém jako Čína nebude váhat. Jo? Nestane se Francií nebo náma. Ale to je prostě nicméně, ta situace už tady vlastně je. Ono to tak úplně není, že bude někdy až umělá inteligence. Ona už převzala řízení raket a řízení války. Možná jenom my si to prostě nejsme z toho štontu vědomit a myslíme si, že prostě pořád jsme jako v jistém stavu, řekněme, který byl na začátku 21. století. Bohužel. Jenom jestli ještě můžu jeden dotaz. Je asi celkem jistý, že ta umělá inteligence nemá žádný vědomí, nebo že to vlastně není pravá inteligence, že to je prostě tlačítko a další slovo. Jestli nás vlastně zkušenost nebo analýza těch výsledků nebo práce s tou umělou inteligencí přivedla trošku blíž k pochopení, co to teda ta inteligence vlastně doopravdy je. Jestli líp chápeme vědomí, nebo jestli nás to nějak posunulo v tom, že jsme blíž tady jako v rozřešení tady té otázky. Jo, je to dobrá otázka. Já si myslím, že prozatím nás to posunulo blíž k poznání, že nevíme, co to vědomí je. Že jsme si, že díky tomu,
že tady existuje, řekněme, funkční alternativa uvažování, jo, ve velice podobném smyslu, v jakým letadlo napodobuje let ptáka na úplně odlišném principu. Takže jsme si uvědomili, že vlastně moc nevíme, co toto vědomí je. Dneska jsou seriózní neurovědci, kteří zastávají názor, že vědomí neexistuje jako takové, že to je umná iluze, která se vyvinula evolučně, protože je pro nás užitečná, umožňuje nám lépe fungovat, ale že de facto nic, čemu by se dalo říkat vědomí, nemáme. Máme jenom iluzi, stejně jako ještě víc neurovědců věří tomu, že svobodná vůle je iluzí, tak s tím pocitem vědomí, čili vlastní subjektivity, existence toho vlastního já, kterou zřejmě všichni velice silně vnímáme, tak to může být taky takovýhle evoluční trik. Zkrátka dobře, daleko víc jsme si ujasnili, že o tomhle víme starou bačkoru, řekl bych já. Jestli můžu k tomu bych podpomal, tak jaký seminář, já jsem zhruba před rokem na Čuhyberská, jako mezi lidma z matfizu, filozofama a neurovědcema, a nějakým způsobem rámoval výrok profesora Komárka, předního odborníka na epilepsii, který tam říkal, my máme docela silnou představu o fungování mozku, o funkčních propojích a tak. A nevíme nic o mysli a o duši, nevíme vůbec nic. No, víme velmi málo o mysli jako nějakých funkčních konceptů, ale nebo o duši jako takový nevíme vůbec nic. Jenom bych to vrátil, rámoval zpátky k tomu, co tady asi říkal na začátku toho praxiku Tomáš Mančal jako fyzik, když říkal, že věda je velmi úspěšná, naše věda v tom... Bude to dlouhý. Ne, nebude. Napřed vidění pojmy, jako třeba duše. Děkuju. Duše z té vědy odstranit, aby posléze zjistila, že potřebuje nějakým způsobem jakoby dostat zpátky. Ale to byla jenom poznámka, já jsem se chtěl zeptat na něco, co s tím souvisí. Tady velmi často právě v těch projekcích té obavy zaznívá psychologický až náboženský motiv. Tady to, jako to jsou v podstatě takový, jako jak to říct, popkulturní obrazy pekla v podstatě, co se tady rýsuje. To není nic novýho. To je dobrá formulace, jo. Jo? No. A tak jako je spousta lidí v neurovědě nebo právě v informatice velmi ovlivněná tou popkulturou, konec konců tadyhle se bavíme o sci-fi, že jo, v celém tom cyklu. A co vnímáte jako zajímavý přínos? Nebo je to v podstatě recasting už existujících motivů, kdy ta so-called umělá inteligence je používána jako to projekční plátno, na který tyhle ty staré obavy a naděje vlastně promítáme tím víc, čím méně víme o jejím fungování? Jestli tomu dobře rozumím, vy se ptáte na to, jestli vidím nějaký přínos v těch strašidelných kultech. Je to nějak takhle. No, ani moc ne. Ani moc ne, abych pravdu řekl. Já to vnímám nějak tak, jak jste to řekl vy. Je to asi nevyhnutelný vedlejší důsledek příchodu tak silného fenoménu, jako je ta generativní umělá inteligence. Konec konců ty kulty jsou starší než současné jazykové modely, protože ty kulty vlastně anticipovaly, že něco podobného se stane. Ono se to dalo předvídat. Kdo sleduje vývoj v téhle oblasti, tak věděl možná 15 let, že to k tomu směřuje, to není nic zázračného si tohle uvědomit, ale to, že najednou je tady ChatGPT a Bard a Bing, je pro ně silným potvrzením těch předpovědí. A jako je to svým způsobem zábavný sledovat. Jo, je to určitě vynikající téma na mnoho disertačních prací ze sociální antropologie. Ale jinak si myslím, že k tomu samotnému vývoji, ať už umělá inteligence, nebo čehokoliv jiného užitečného, to příliš nepřispívá. Ale to je opravdu, to je hodnotící soud, to je velmi osobní názor. To říkám tady před malým publikem a než bych to napsal do novin, tak bych si to důkladně rozmyslel, udělal bych si rešerši a asi bych usoudil, že o tom psát nechci. Ale zeptal jste se, odpovídám. Teď je dotaz tady. Jestli se můžu zeptat, tak ty dnešní modely jako GPT jsou hodně omezený v tom smyslu, že jsou tam uměle nějaké restrikce, že vám třeba neřekne všechno, co chcete.
A jak se na to díváte? Protože tady bylo řečeno, že často to bývá tak, že ChatGPT něco řekne, ale ta interpretace je z odpovědnosti toho člověka. Tak jestli je správně, že je to od company prostě OpenAI, že ona se rozhodne, co bude a nebude povoleno, jakoby. Co ten model může a nemůže vygenerovat? No tohle má víc rovin, ta otázka. První rovina je ta, na jakých datech se trénovala. Jo, čili to, co říká a neříká, to je do určité míry, sice všelijak zprostředkovaně a zprohýbaně, ale je to odrazem toho, o čem si povídají lidé a jak si o tom povídají, co je na internetu. To je první rovina, kterou je potřeba vzít v úvahu. Na něčem se to učilo. Druhá rovina je ta, že provozovatelé jsou vlastně z komerční společnosti, které sledují zisk, úspěch, vydělat na tom peníze. A za tím účelem se konformně přizpůsobují společenským normám. Protože kdyby to nedělali, tak na ten zisk nebo na další dodatečná investice budou mít trošku menší vyhlídky, nebo si to aspoň představují, že je budou mít. Jestli je to pravda nebo ne, to je složitější otázka. Takže za tímhletím účelem do těch modelů se vkládají dodatečná omezení, která ani nejsou často součástí těch modelů, ale je to dodatečná transformace jejich výstupu, že třeba některá slova se tam neobjevují, anebo některé otázky jsou natvrdo předprogramované tak, že se na ně nebude odpovídat a podobně. To je vědomé, řekněme, politické rozhodnutí provozovatele. Může to mít provozovatele, který se rozhodne pro něco dočista jiného a bude to fungovat dočista jinak. Existuje zábavná ukázka, který se tuším jmenuje GPT nácek nebo něco na ten způsob, ta odpovídá v nejlepším stylu Josefa Goebbelse na všechno. Technicky je tohle to všechno realizovatelné. To není problém technologie jako takové, to je čistě rozhodnutí těch, kdo mají vlastnická práva a ruku na peněžence. Já mám jenom stručný dotaz, jak byla ta tabulka té užitečnosti a využívání, tak možná jsem to přehledal, ale nenašel jsem tam jazykový překlady. Jo, jazykový překlady jste tam nenašel, protože jsem je pokládal za natolik triviální, že ani se tam nemusí uvádět. A hlavně, protože oni vlastně nepřišli s touhle vlnou velkých jazykových modelů, je to starší. Takové věci jako Google Translate a DeepL nejsou založeny na úplně stejné technologii jako generativní umělá inteligence. Jsou tam sice společné prvky a část toho vývoje je vysledovatelná stejná, celá ta struktura transformačních neuronových sítí vlastně byla vyvinutá během vývoje Google Translate, ale je to trošku odlišné a je to starší. A používat přímo jazykové modely typu ChatGPT na jazykový překlad není úplně dobrý nápad, protože oni jsou přehnaně tvůrčí. Dají se na to použít, jo? Dá se jim říct, tady máš kus textu anglicky a přelož mi ho do češtiny, ale když to hodíte do toho obyčejného Google Translate, překlad bude kvalitnější. To prostě dva nástroje určené k něčemu jinému. Jasně, ten dotaz vyplynul hlavně z toho, že já jsem občas spolupracuju s panem profesorem Hilským a on, ne přímo teda on, ale jeho syn ho zkusil jako zainteresovat do toho, využít to k nějakému překladu. A pan profesor, to jsem říkal, to určitě bude nepoužitelný. A on to zkusil, já nevím, použil přesně který model zrovna. A byl šokovaný, protože řekl, že by možná opravil jedno, dvě slůvka, ale jinak ten překlad byl vynikající. Tak to jde samozřejmě o to jako je anekdotický reference, nikoli důkaz. A kromě toho musíme započítat, že pan profesor Hilský je velice laskavý člověk. Ale opravdu velice laskavý. Takže to bych od toho odečetl trošku. Já bych připojil ještě technický detail, jestli můžu. Když jsem před asi třeba lety vápů viděl první kousek nějakého reaktivního nebo javascriptního kódu, který vygeneroval, byla to GPT 2.2.5,
tak tehdy to byl průlom a kolegové z Upliftingu, se kterýma jsem šel na pivo, tak říkali, hele, tohle je super, teď budeme generovat ten kód jako automaticky, že jo. To, co tady asi úplně nezaznělo a předpokládám, asi to každý ví a jenom to chci podtrhnout, že ta architektura není triviální volba a že nezdaleka každá architektura těch neuronovek vede k škálování, že schopnost učení těch architektur není stejná a jenom některý z nich dovedou lineárně škálovat. A GPTčko právě byla jedna z těch mála architektur, které to dokázali. To ještě k tomu mapování toho stavového prostoru, jak to udělal Tomáš tehdy. A k tomu ještě dodejme jednu důležitou věc, že tohle všechno je v podstatě inženýrská, nikoli vědecká práce. Jinými slovy, postupovalo se do značné míry metodou pokusu a omylu. A dobrá, my vlastně máme fungující neuronové sítě typu transformátor, ale nemáme dobrou teorii, která by vysvětlovala jejich fungování. Což taky, jako když tohleto napíšete do novin, tak vyvoláte paniku, oni vyrobili něco, o čem nevědí, jak to funguje. Kdyby věděli o polovině veškerého inženýrství lidi, jakým způsobem funguje, počínaje klenutým mostním obloukem, tak by možná změnili trošičku pohled, ale ta důvěra v to, že inženýrství a vědecká teorie je totéž, je značná. To je taky jeden z, pro mě osobně je to jeden ze zajímavých objevů ve funkci vědeckého redaktora, že si lidi tohle jaksi ztotožňují a neuvědomují si, že každá z těch disciplín řeší něco úplně jiného a jinými metodami a s jinými prioritami. A že inženýrům jde o to, aby to fungovalo, ale ne nutně, aby rozuměli, proč to funguje. Naprosto přesný souhlas. A způsob myšlení jiný, že jo? Tomu mám právě dotaz, jestli právě ten vývoj umělé inteligence nepřispěl i k pochopení, jak vůbec funguje tady to, že lidský mozek, protože je to, že tam jsme si ukazovali, že ty váhy je 100 miliard váh a my máme 100 miliard neuronů, jestli to pomůže i neuronovým vědcům pochopit, jak funguje mozek. Prozatím nepřispěl, je možné, že no, přispěje. No to právě se ptám, jestli si myslíte, že by to mohlo pomoct, aby jsme pochopili, já vím, že už se tomu věnuje asi hodně lidí, ale pochopit, že jak funguje mozek, teda je jasný, že třeba epilepsie, nebo tyhle to víme, ale vůbec třeba i vědomí, o kterém jsme se zmínili, není jednoduchá věc. Děkuji. Nemám na to kvalifikovanou odpověď, můžu jenom říct, že bych si přál, aby to tak bylo, ale to je všechno. Já bych měl jenom ještě možná takový triviální dotaz. Mě nikdy jsem vlastně, jak když se říká, že vlastně to není dobré na ověřování faktů, tak to je jenom ta otázka, že to není připojený na internet, což se dá asi dost jako triviálně zařídit, takže si myslím, že možná to právě už brzo tak fungovat i bude, ne? Nebo jako no, se v něčem mýlí. Ne tak úplně triviálně. Ono to vypadá, že to je triviální. Dáme tomu přístup do Google, jo, a bude nám to v tom Google vyhledávat a doslova zopakovat odpovědi z toho Google. Pokud to má ale být jazykový model, tak jak funguje, tak musíme především dávat pozor na co se vlastně ptá, protože to bude generovaný text. Musíme dávat pozor na to, jak interpretuje ten výstup. A když tam přejdeme na tu úplnou doslovnost, tak vlastně máme jenom nějaký uživatelský rozhraní k tomu dotazu Google. Tam je velký problém, jak vyřešit tu rovnováhu mezi užitečností té generativní umělé inteligence, čili že dělá nějaký souhrny, že to neopakuje slovo od slova. Na to, aby nám něco slovo od slova vytáhlo z Wikipedie, na to nepotřebujeme žádnou umělou inteligenci. A na to, aby nám to interpretovalo, ten obsah Wikipedie a řekněme 10 dalších seriózních zdrojů, do srozumitelné, stručné, koncizní podoby, to je těžký. Takže jako v zásadě máte pravdu, jenom bych dával velký pozor na to slovo triviální. Zase čerstvá věc. Bavili jsme se o tom, že tenhle měsíc GitHub, který teda integruje to řešení s OpenAI se čtvrkou,
tak doplnil ve svém vývoji. Je to úplně nová věc, možnost integrovat vlastní repo kódu, to znamená, máte obrovský blok kódu, který vyvíjíte v rámci organizace, integrovat to s tím jazykovým modelem. První, co by člověka napadlo, je OK, tak oni vezmou ten kód, který je nějakým způsobem odladěný a naučí na to ten model. Ani náhodou ne. Vytvoří se databáze modelů, patternů, který v tom najde, a na základě toho se připraví prompty do toho jazykového modelu. Protože natrénovat ten model není vůbec triviální a dá se hrozně snadno přeučit nebo rozhasit. A jako najít tu rovnováhu v tom strašně mnohadimenzionálním stavovém prostoru není jednoduchý. A vždycky je to provizorní a to, co tady vidíme, jsou nějaké jako mezi výsledky. Což mi mimochodem připomíná, že právě ten kolega, který dělal AI pro strojaře, říkal, že opravdu vypuštění chatu GPT byl vnímaný v rámci komunity machine learningu jako, jak to říct, přešlap. Jakože to bylo něco, co není v souladu s nepsanýma pravidlama komunity. Všechny to překvapilo. Nikdo, kdo ten vývoj sledoval, tak nečekal, že to pustí ven v tuhle chvíli. A doteď vlastně moc nerozumíme strategii, proč to udělali. Ale to je zase úplně jiná a dlouhá pohádka. Možná ještě jedna technická, omlouvám se. A jedna z věcí, která je, a proč jsem tady jako trošku zase zastával té Evropy, a některý si jako z velmi moderních věcí, které se teďka dělají na základě toho, v tom základním výzkumu, jsou věci, kterým se říká PINN. Physics Inspired Neural Networks. Je to úplně jako cutting edge záležitost a v podstatě pro lidi z fyziky a z matematiky je to pochopitelný. Dejte do té diskriminační funkce, do té zpětné vazby v tom učení, tak dejte tu fyziku. Pro ten systém, který učíte, třeba ty kompenzátory těchto obráběcího stroje nebo jaderně fyzikální systémy. Tím zeliminujete efektivně ten stavový prostor, do kterého se trefuje a bude se trefovat s větší přesností. A tohle je třeba věc, kterou my jsme viděli, to jsou články, které jsou půl roku starý, který jsme zkoušeli implementovat v TensorFlow a který dělají lidi z King's College, který dělají lidi z Bruselské univerzity, který se dělají v Německu. Jo? Takže jako ten výzkum se tady opravdu jako jde dopředu. Otázka pro mě je veliká a to je přesně to, o čem jste mluvil. Otázka, jak rychle to dokážeme komercionalizovat, jak rychle to dokáže ta Evropa dostat do těch praktických aplikací. Jestli už není žádný dotaz, tak já myslím, že můžeme znovu poděkovat za skvělou přednášku. Já velice děkuju za pozvání, bylo to příjemné. Myslím, že i diskuze byla velmi zajímavá. Toto je poslední přednáška tohoto cyklu v tomto semestru a v následujícím semestru bude vždycky v těchto čtvrtečních termínech že ten známý cyklus fyzika jako dobrodružství poznání. Takže jak si na tomto cyklu se zase sejdeme za rok. Jenom mám dotaz, kde to začíná?